Prostřednictvím regionálního vysílání z Libereckého kraje za vámi, vážení diváci, přicházím s čerstvou sadou událostí v tomto regionu zaznamenaných. Vítejte při sledování zpráv televize RTM. Odběratelé elektřiny i odběratelé plynu zapojení do elektronické aukce energií v Jablonci nad Nisou výrazně ušetří. Rozhodla o tom samotná e-aukce, která proběhla v malém sále městského eurocentra. Ve středu 11. prosince 2013 odpoledne se v Jablonci nad Nisou konala elektronická aukce energií na elektřinu a plyn. Výsledek aukcí na obě komodity je pro zúčastněné odběratele pozitivní, neboť v obou případech byla téměř dvojnásobně překročena 15% úspora garantovaná organizátorem. Do elektronické aukce se přihlásilo více než 1300 odběrných míst, konkrétně zde v Jablonci to bylo vlastně více než 1000 míst, potom společně s Jabloncem jsme soutěžili i město Horní Počernice v Praze a některé další menší obce. Dosáhli jsme fantastických výsledků, celkový objem aukce byl před aukcí více než 32 milionů korun, na plynu jsme ušetřili v průměru 26%, na elektřině více než 29%, téměř 30%, vlastně celková úspora v absolutní hodnotě se pohybuje okolo 9 milionů korun. Bylo tady pár lidí, všichni odcházeli spokojení. Byl to docela adrenalin a bylo hezké sledovat, jak prvních pár minut se nedělo vlastně skoro nic a pak najednou to vždycky zablikalo červeně a zahoukalo a zase ta částka šla trošičku dolů a lidé z toho měli radost. Myslím, že to je dobře, že statutární město Jablonec tuhle šanci svým občanům nabídlo. Já z toho mám velikou radost, že se ta akce povedla, že se podařilo dosáhnout těch plánovaných úspor a že to je skutečně pro všechny, co se toho zúčastnili, výhodné. Musím se přiznat, že osobně jsem z toho měl obavy především z plynu, protože samozřejmě každý musel zaznamenat, co se stalo s korunou, devalvace České národní banky a já jsem měl obavy, že se tato záležitost do toho promítne a že ta cena nebude taková, jaká se povedla třeba v tom Liberci, ale dneska už můžeme s potěšením konstatovat, že ta sleva je srovnatelná s Libercem, což je samozřejmě super, protože Liberec je město větší a určitě tam byl i větší balík zájemců. To znamená, že toho hlavního cíle, který jsme plánovali, se podařilo zasáhnout a první e-aukce ve Blonci se podařila. A nezbývá než doufat, že v nějaké blízké době, já nevím, jednoho, dvou let, budeme pořádat další a že si na to občané zvyknou a že si najdou cestu do téhle akce, aby se ten balík zvyšoval a dosahovalo se vždycky takhle výhodných cen a byla to taková spojka mezi občany a městem, kdy se všichni sejdeme a budeme jako nějaká komunita o něco usilovat. Aktuálně bude vlastně následovat vyhodnocení. Všichni účastníci elektronické aukce budou obeznámeni s výsledky a budou následně vyzváni vlastně k podpisu smlouvy s tím vítězným dodavatelem. Ten podpis smlouvy, ten termín bude ještě upřesněn, bude probíhat zase někde v prostorách vlastně magistrátu a cirka řádově v polovině ledna vlastně startujeme ty podpisy. Aukce na plyn v Jablonci nad Nisou trvala něco přes hodinu a elektřina byla vysoutěžena za rekordních 35 minut. Jan Štol, televize RTM. V Chrastavě se uskutečnilo slavnostní ukončení popovodňových prací na korytě řeky Jeřice. Výhledově by mělo být upraveno i nábřeží, které bude osázeno novou zelení. Popovodňové opravy koryta řeky Jeřice byly na sklonku roku 2013 v Chrastavě dokončeny. Byly to opravy v hodnotě vysoutěžené ceně 100 milionů korun. Původní cena byla někdy 180 milionů korun, takhle se vysoutěžím snížila. A hlavně ty opravy teda vlastně ničilo to, co bylo zničeno po těch hrozných povodních v roce 2010. Takže my jsme spokojeni. Výsledkem popovodňových oprav je nové hlubší koryto řeky v délce 7 kilometrů. Tato rozsáhlá stavební akce si ve svém průběhu vyžádala nejedno dopravní omezení. Uzavírek bylo krásné hodně, ale lidi to chápali, protože to sami zažili před pár lety, takže věděli, že je prostě potřeba vydržet a že bude líp. My se zrovna jsme tady na místě, které se bude celé dodělávat ještě. To je zase v plánu příští roku spojený s jednou akcí. Tady na tomto místě budou změny velké a jinak obecně my se snažíme, aby se nám Chrastava více zazelenila, než byla v minulosti, takže to povedeme i tento prostor, který se má celý změnit. I ta budova hrozná sepu za námi má jít pryč. Demolice, takže tady chceme zeleň přivíst. Povodí Labe své práce v Chrastavě nyní završilo. V příštím roce bude v úpravách koryta řeky a jeho okolí pokračovat Liberecký kraj. Opraveny budou i další místní komunikace. Řeka Jeřice, která protéká Chrastavou, je nyní jako nová. Všichni pevně doufají, že se již nebude opakovat situace, která před třemi lety napáchala v Chrastavě obrovské škody. Jana Poustevníková, televize RTM.
Havarijní stav mostu v Jabloneckých Pasekách si vyžádal jeho kompletní rekonstrukci. Práce na ní byly zahájeny letos 1. srpna a v současných dnech již most opět slouží především motoristům. Kompletní rekonstrukcí prošel v Jablonci nad Nisou městský most v Jabloneckých Pasekách. Náročná stavební akce přinesla ve svém průběhu několik komplikací. Přesto se nakonec podařilo strategicky značně důležitý most znovu otevřít ještě před nástupem zimy. Já jsem strašně rád, že se to povedlo. Říkal jsem, je to most z roku 1920, který za celou dobu nebyl řádně opravován, až letos došlo v podstatě k rekonstrukci z mého pohledu k vybudování nového mostu. A v době, když tento most byl uzavřen, tak jsme si určitě všichni uvědomili, jak je strategicky důležitý, protože část Jablonce nám, nechci říct, zůstala odříznutá, ale poměrně jsme jim zkomplikovali žití v této lokalitě. Ale nicméně díky všem zúčastněným se všechno povedlo. Most je dneska hotový, prošel mostní prohlídkou, je dán souhlas k předběžnému užívání a nic nebrání tomu, abychom ho užívali. Tady na tom Paseckém náměstí v Jablonci to byla poměrně komplikovaná stavba, hlavně se to zkomplikovalo existencí neplánovaných inženýrských sítích, ale z ty počáteční potíže jsme překonali, sítě jsme přeložili a myslím si, že teď to dílo bude sloužit motorové veřejnosti, takže budou spokojený. Ta komplikace, která tam vznikla skutečně z toho důvodu přeložek inženýrských sítí, byla dost náročná, což teda tu stavbu zpomalilo natolik, že pokud si to prohlídneme detailně, tak ještě není třeba dokončeno dopravní značení vododovné, které je potřeba na zem domalovat, což budeme dělat až na jaře, a ještě i terénní úpravy, které jsou kolem, budou potřeba, tak to všechno nás čeká vlivem toho sněhu na jaře. Co se týká financování mostu, tento most byl zcela vybudován z rozpočtu města. Původně jsme počítali náklady 4,5 milionu korun, nakonec se nám povedlo vybudovat za 3,3 miliony korun, takže jsme zde vygenerovali i poměrně slušnou úsporu 1,2 milionu korun. Je to díky všem, kteří se na tom podíleli, a samozřejmě vysoce hodnotím aktivní přístup paní projektantky, která byla na stavbě, a problémy, které zde vznikly, se operativně řešily. V souvislosti s rekonstrukcí byly na břehu řeky vykáceny náletové dřeviny, které tvořily přirozenou ochranu před případným pádem do koryta. Se zabezpečením tohoto prostoru počítá město na jaře příštího roku. Jan Štol, televize RTM. Liberecká radnice patřila ve středu 11. prosince 2013 policistům, kteří ve velké zasedací místnosti přijímali medaile a plakety za zásluhy, věrnost, velmi dobré pracovní výsledky či mimořádný přínos. Ocenění získala také čtveřice občanů z Višňové, kteří 9. října letošního roku upozornili frýdlantskou policii na podezřelé osoby, pohybující se v okolí jejich obydlí. A posléze oba pachatele polské národnosti pomohli zadržet. Na programu bylo též předávání nových medailí Krajského ředitelství policie Libereckého kraje u příležitosti oslav Dne boje za svobodu a demokracii. Medaily převzali 4 policisté, včetně bývalého policejního ředitele Milana Franka, který symbolicky dostal medaily s číslem 001. Slavnostní vyhlášení vítězů ceny Euroregionu Nisa 2013 se konalo ve středu 11. prosince v budově Naturparku Waltersdorf v Grosschenau v Německu. Hned v několika kategoriích uspěl Jablonec nad Nisou. První místo získal v kategorii nejlepší přeshraniční komunální spolupráce a stejně tak zvítězil i v kategorii mladí vědci. V kategorii nejlepší přeshraniční spolupráce v oblasti kultury, vzdělávání a sportu potom brali jablonečtí 2. a 3. místo. Krajský úřad Libereckého kraje v Liberci u Jezu bude v pátek 27. prosince 2013 uzavřen. V souladu s ustanovením zákoníku práce určil ředitel Krajského úřadu Libereckého kraje René Havlík právě na tento den čerpání dovolené na zotavenou v délce jednoho dne všem zaměstnancům úřadu. Na Silvestra 31. prosince bude úřad v provozu do 14 hodin. Následující informace je určena především cestujícím městskou hromadnou dopravou v Liberci. Od poloviny prosince se změní odjezdy některých autobusů. Více už následující příspěvek. Od 15. prosince 2013 dochází k úpravám jízdních řádů na vybraných linkách městské hromadné dopravy v Liberci. Tyto úpravy jsou reakcí na podněty našich cestujících, kteří buď dlouhodobě nebo krátkodobě nebo různé firmy žádali o různé přizpůsobení návaznosti spojů. Jedna z největších změn se týká páteřní linky číslo 12, kde dochází k posunům, které by měly zajistit lepší návaznosti na další spoje. Od 15. prosince bude například
například také nově přidán posilový autobus na lince číslo 17 v 7.30 z Fígnerovy ulice k Tipsport aréně, který bude provozován pouze ve dnech školního vyučování. My bychom tímto chtěli požádat naše cestující, aby vlastně již před tím 15. prosincem se informovali buď na infocentru nebo na webových stránkách dopravního podniku nebo přímo na těch vývěsných tabulích na zastávkách, kde tyto úpravy jsou vyznačeny. Tato úprava od 15. prosince vlastně probíhá v souvislosti s celostátní úpravou i regionálních spojů. Takže v Liberci jako takovém se od 1. ledna žádné úpravy zatím provádět nebudou, ale třeba v Jablonci, tam právě tyto úpravy městské hromadné dopravy vchází v platnost 1.1.2014. V souvislosti s příměstskou dopravou vchází od 15. prosince v platnost také změna názvu zastávky autobusu v Moskevské ulici. Ta bude nově přejmenovaná na zastávku Fígnerova, tak jak byla mezi lidmi běžně známa. Jana Poustevníková, televize RTM. Počasí posledních dnů nás tak trochu vyvádí z očekávání vánočních dnů prožitých na sněhu. Kdo chce mít však bez ohledu na počasí letošní Vánoce bílé, může za nimi vyrazit na koncert jedné z nejúspěšnějších českých zpěvaček poslední doby. Již několik let zpříjemňuje předvánoční čas svými tradičními koncerty mnohonásobná česká zlatá slavice Lucie Bílá. Její aktuální turné nese název Bílé Vánoce 2013 a po Znojmu, Prešově, Trebišově, Piešťanech, Kroměříži a Kamenici u Prahy dorazilo také do Jablonce nad Nisou. Vánoční koncerty Lucie Bílé jsou mimořádným zážitkem. To, po čem člověk touží a co si nejvíce, a uvědomujeme si to obzvlášť o Vánocích, je štěstí a láska. A člověk není šťastný, když miluje, ale především je šťastný, když je milovaným. A já si myslím, že tyhle ty koncerty Lucie vyvolávají takovou ten pocit, že lidé jsou milovaní, když se s Luckou potkávají. A tím se stávají šťastnými. Takže bude to koncert plný lásky a plný štěstí. Pocit, že to tak strašně rychle utíká, jsem tady, mám pocit, každý rok nejsem. Já teda nevím, jestli jsem tady byla loni o Vánoce, ale mám pocit, že to bylo včera, co jsem tady zpívala naposled. Dneska to bude výjimečně s Kamilem Střihavkou a výjimečné s Kamilem Střihavkou, protože koho jiného si pozvat na Vánoce než Ježíška. Protože on toho Ježíše hrál asi 5 let a podle mě nejlepší vůbec Ježíš a dokonce i autoři tvrdili, že je snad i na světě nejlepší. Nutno podotknout, že jsem toto pozvání přijal velice rád. A je to opravdu tematický, je to vánoční a já si tady na tomhle koncertu co by host zaspívám 3 pecky, samozřejmě vánoční, ta tematika je daná. No a na rampě to pak už bude Big Beat samozřejmě. Já se vždycky do Jablonce těším, protože mám ráda korálky a taky se do Jablonce těším, protože to tady mám jak doma. Já tady mám kousek vedle chalupu a sem jezdím moc ráda. Mám tady spoustu přátel, který po dlouhé době uvidím a už to je samo o sobě pro mě Vánoce. Ale jinak já si zatím krom vánočních koncertů Vánoc neužívám, protože mám strašně moc práce. Tak jako každý rok si říkám, že zbrzdím, ale naopak nějak pořád zrychluju. Turné Lucie Bílé, nazvané Bílé Vánoce 2013, obsahuje celkem 19 koncertů napříč celou Českou a Slovenskou republikou a ukončí je koncert den před Štědrým dnem v Litoměřicích. V Libereckém kraji se zastavilo pouze jedinkrát, aktuálně v Jablonci nad Nisou. Jan Štol, televize RTM. A závěrem našich dnešních zpráv pro vás, milí diváci, ještě také přidávám přání hodně štěstí. Mějte se fajn.